Čau lidi a vítám vás u nejnovějšího tutoriálu na hru Valheim. Tentokrát se podíváme na to, jak se dají chytat prasata. Tenhle ten tutoriál vznikl v zahraničí a já se ho samozřejmě jenom snažím tady ukázat vám, Čechům, kteří třeba neumíte anglicky. A samozřejmě mám k tomu i nějaké svoje podněty, nějaké svoje vychytávky. Omluvám se za tu mlhu, ale už druhý den je mlha a když chci něco natočit, tak je vždycky hnusný počasí nebo je bouřka. Takže už to musíme zvládnout s tím, ale věřím, že na videu to bude vidět v pohodě. Co tady teďka vidíte, je úplně základní trapka neboli past na prasata, která se postaví jednoduše tím, že si postavíte workbench, máte u sebe kladivo a pomocí toho si jednoduše postavíte palisádu, kterou vždycky kolečkem otáčíte postupně podél úhlu, jak potřebujete do kruhu. A potom si tady postavíte jednoduchou bránu, kterou samozřejmě při chytání prasat necháte otevřenou. A tady si můžete postavit takové schůdky, ze kterých potom můžete prasata krmit, ale k tomu vám ještě zase dodám nějaké informace. Teď se pojďme najít nějaké prase a já vám ukážu, jak jednoduše sem prase dostat. Tak, po půl hodině hledání jsme konečně v téhle mlze hnusné nalezli prase. A vidíte, že jediné, co stačí, je, že musíte jít dostatečně blízko k němu, aby se u něj udělal vykřičník. A teďka nás prase sleduje. Prase nás pokaždé se bude snažit trošičku načaržovat. A klidně můžete těch prasat tady zkusit takhle naagrovat, se říká, neboli jakoby naštvat na vás více. A oni budou se tak v podobných vlastně kruzích motat kolem vás. A vy si samozřejmě postupně dovedete do bejsky, ale dávejte pozor na to, abyste nestratili jejich pozornost. Vždycky se musíte kousek vrátit, aby ty prasata neodběhly příliš daleko, jinak by se vlastně restartovala ta jejich zóna. No a takhle snadno si je dovedeme až přímo k naší pasti, kterou máme přichystanou. Tak lidi, a vidíte, že jsme prasátko dotáhli až k nám. A samozřejmě teďka, co potřebujeme udělat, je, aby za náma vběhlo, takže musíte vždycky chvilku počkat, až si odběde takovéto chození kolem a potom se na vás naštve a doběhne až tady, aby vás mohlo kousnout. Tak pojď dovnitř, pojď tady, tady jsme. Je to trošičku samozřejmě problematické, občas se mu musíte ukázat a bacha, aby vám neutekly prasata, který už jste nachytali, ale když se vám to povede, tak se vám to takhle může povést jednoduše zavřít. Teďka samozřejmě to prase je na vás ještě pořád naštvané, takže se snažte od něj utéci. A já to tady mám už vyřešené dvěma vchody, aby mi prostě to prase nemohlo utéct zase, když bych ty dveře za sebou zavřel. A to je taková moje první vychytávka, kterou vám doporučuju, že vlastně ty prasata nalákáte, tady jim uděláte takovou kopku, takový tunel, není to moc vzhledné, ale můžete to třeba zakrýt takovouhle palisádou, jako tady mám já, která vám samozřejmě pomáhá i přejít ty jednotlivé úseky. A vidíte, že prasata se potom můžou takhle procházet tady v tom kanálu, nebo jak bych to nazval, prasečím, který mám tady postavený kolem celé bejsky, ale vy si to můžete udělat úplně jak chcete, podle sebe. A tady mám takový únikový východ, i třeba proto, kdyby třeba některý z nás, některý z kamarádů omylem, který o tom neví, tak spadl dolů, tak se může prostě jednoduše dostat pryč. A tady vám ještě chci dát taky takový tip, dávejte si pozor na fall damage, protože fall damage je v téhle hře opravdu velká prozatím a může vás jednoduše zabít. Takže to je můj takový první tip a teď se samozřejmě pojďme vrátit k tomu, jak ty prasátka ochočit. Vidíte, že to prase už tady máme, nevím, jestli to tohle sto prase, já už jsem si jich samozřejmě nachytal víc. Každopádně, když ho tam takhle zavřete, tak se v podstatě nic nestane. To prase je pořád divoké a vy ho chcete ochočit, aby se vám ty prasata rozmnožily. A to si představte, že já jsem tam ty prasata měl dvě a teď už jich tam třeba 10, 15, ani nevím, kolik jich tam prostě je. Jednoduchá věc, jak toho docílit, je nazbírat nějaké maliny, borůvky nebo jiné věci. Myslím, že i například červené houby, které rostou normálně v lese. A ty jim můžete naházet takhle přímo do toho pitu nebo kamkoliv, kde jsou ty prasata uzavřené, aby vlastně měli pořád ten pocit, že nemůžou jít
nebo že aby prostě nemohli utéct a byli v té zóně nějaké uzavřené a aby prostě ta hra asi registrovala, že jste ten předmět jenom tak nějak nepohodili libovolně, ale nejspíše jde o to, aby ten předmět byl právě v zóně toho vašeho domečku, abyste se na tu zónu podívali, tak stačí zmáčknout trojku a vidíte, že ten kruh toho stavění se vám ukáže, když zvolíte nějaký předmět, kde můžete všude stavět kolem té své basky. Ten kruh lze rozšířit dalším workbenchem, takže vidíte, že tady máme workbench číslo 2, který nám pomáhá vlastně v tom, aby jsme ty prasata mohli krmit z více stran a taky kvůli tomu, aby jsme vůbec mohli vybudovat tuhle past. Na některých internetových fórech a na některých videích se říká, že prasata se bojí workbenchů, tak to je moje taková další rada, prasata se workbenchů nebojí, takže se nenechte dezinformovat. Prasata se bojí ohně a vidíte, že i ochočená, takže v momentě, kdy vy tam takhle uděláte nějakou pochodeň, tak ty prasata nebudou vůbec chtít chodit k té pochodni a začnou od ní utíkat. Samozřejmě ne všechny, tyhle ty už máme ochočené a poznáte to tak, že je můžete takhle hladit a tím vám řeknou, že vás mají rádi a udělají se u toho srdíčka a v momentě, kdy jim naházíte dostatek jídla, tak zhruba za den cca vás začnou mít ty prasata právě takhle rádi a začnou se množit. V momentě, kdy je tedy můžete takhle pohladit, tak poznáte, že jsou v té fázi, kdy se můžou množit. Vyžaduje to opět hodně jídla. Doporučuji tam naházet klidně ze začátku 20 malin. Maliny nacházíte v podstatě všude v lese, v tomhle tom biomu, kde jsou vlastně listnaté stromy, tzn. meadows. A poznáte maliny jednoduše, většinou to jsou takovéhle nějaké keříky, my si je teďka půjdeme radši ukázat. Tak, maliny poznáte jednoduše, vypadají takhle, vypadají teda spíše podle mě jako jahody rostoucí na keři, dokonce i v inventáři, vypadají dost jako jahody, ale jsou to maliny a můžete jim je jednoduše prostě hodit tím způsobem, že takhle přetáhnete z inventáře směrem, kam stojí vaše postava, tak se hodí, takže na to bacha, jestli to nehodíte někam pryč, nebo například na kamaráda, který je instantně sebere. A to je vlastně v podstatě všechno, co k tomuhle tutoriálu potřebujete vědět. Nic jiného v tom není. Ty prasata teda trvají zhruba den, někdy dva, než se ochočí. A poznáte to teda jednoduše, že do vás nebudou mlátit, když přijdete do té ohrady. To by bylo pro dnešek všechno. Já samozřejmě pro vás mám ještě druhý způsob, jak prasata jdou ochočovat. A doufám, že si na ní počkáte, že dáte odběr třeba, nebo napíšete nějaký pěkný komentář, like, budu rád. A budu se u toho videa těšit. Zatím čau a mějte se pěkně.